Třetí místo Ladislav Dvořák, Robotwin. Robotwin umožňuje robotizovat náročné výrobní operace, jako je průmyslové lakování nebo broušení. S naší technologií mohou pracovníci přímo učit roboty bez toho, aniž by znali robotiku nebo programování. Naše technologie šetří čas programování, umožňuje ho dělat plně in-house, bez potřeby CAD souborů či velkých sérií. Jak to funguje například u lakování? Pracovník předvede požadovanou operaci, naše senzory zaznamenají pohyb a náš software automaticky vygeneruje program pro robota. Co dříve trvalo měsíc, může trvat jeden den a může to zvládnout každý z vás.